Slyšeli jsme v tom zajímavém příspěvku, jaké soutěže by si Stanolobotka chtěl zahrát, a zaznělo tam, že taliánská liga těžně je zlá. No, <laughs> anglická <laughs> není anglická zlá, ne, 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 tak jenom jako eh, pobavit, myslím, všech, mm. ale je neskutečné prostě ten rozdíl k poznání Lobotku dnes a, dajme tomu, před rokem. Co dokáže jeden trenér změnit kariéru hráče, to, to je krásný ukážkový případ eh, Stanolobotka. A to, akým je on teraz vlastně lídrom celého nápolu a ťahuňom, je úplně obdivuhodné. Ta jeho sezóna je fantastická. Fazeru má neskutečnou a je, je skutečně fakt obdivuhodný. Momentálně si myslím, že je to asi jednoznačně nejlepší slovenský hráč, i na k tomu, že a, Milan Škriniar Milan získal, získal toto ocenění vícekrát po sebe i vlastně posledníkrát, ale pokud jelastánu bude pokračovat v těchto výkonoch jako doteraz, tak není je pochyb o tom, že tuto cenu získal. on. Tak on je navíc stále velmi mladý, takže má vlastně no. tu budoucnost fotbalovou Uhum. A on právě už jako mladý se zapísal, uh, si myslím, do análov historických na Slovensku, už keď do toho Ajaxu, a když jsme to počuli, to This is my Sen, tak vlastně <laughs> po něm pomenovali i mladěžícky turnaj v Trenčíně. volá se to This is my sen cup, takže on už mal kariéru naštartovanou od Teď už každopádně tu anglištinu velmi zlepšil, ale co se týká třeba italštiny, tak on už je vlastně v Neapoli přes tři roky, mm -hmm. ale na rozhovor v italštině asi stále ještě netroufne. Ono něco jiného je si v kavárně objednat espresso a třeba v pizzerii pizzu, ale jak si to měl Martina ty s italštinou? A, bych, a rozhovorem v italštině? Já bych to asi řekl tak jednoduše, že vlastně on asi nebude mít moc nadání pro ty jazyky. Viděli jsme to u té angličtiny, myslím si, protože já, když jsem byl v Itálii, tak uh, za půl roku, dá se říct, už jsem rozuměl, chápu, že jsem ještě nedával hmm. rozhovory nebo něco, ale do roka už jsem mluvil a už jsem vlastně naštovoval i vlastně televizní studia. Takže ta italština není nějaký složitý jazyk a za tři roky si myslím, že se to dá naučit. Takže spíš to bude, že nemá si moc ty sklony k Plně vlastně s Martinem a já si myslím, že jediné jeho ospravedlnění je to, že on nikam nechodí, nikam nevychází, protože on je v tom té nápoli tak populární, on se nemůže ukázat na ulici a na stadioně používá de facto angličtinu, protože s tou se dohodně se so svými spoluhráčmi, kteří jsou řeci hovoří anglicky. A já, když jsem byl vonku, tak jsem se naučil vlastně mimo stadion řeči. E, mm. mm. e, na stadion ani velmi ně, ale mimo stadion a on nikam nechodí, tak to je jediné proč on no, na italskou televizi. No? Možná naučil, no, doma. Tak možná kouká na italskou televizi, pak by to ještě chtělo změnit program asi někde no. kde se mluví, to je jo. potřeba. No, ale, no. Na PlayStation máš angličtinu. To je no. taky pravda. Každopádně, on se dost často uh, bývá srovnáván s Markem Hamšíkem, což je legenda Neapole. Vlastně muž, který odehrál nejvíc zápasů historicky za, za Neapol. Tak jak vy vidíte tohle uh, srovnání? Training, jak, to vidíš? jak to vidím já? Tak oni jsou typologicky úplně jiní hmm. hráči. No. Rozhodně Stanislav Lobotka. Promiň? No, ne, je... ne? S... No. Stan Lobotka je rozhodně i z tohle příspěvku, co kluci říkali. Veliký sympaťák je i to kluk, který prostě. Chtěl bych zomít v týmu a chtěl, chtěl bych, aby, aby to propojení s tím trenérem a s ním, když si sedne, tak si myslím, že to musí být jako strašně zajímavá, zajímavá věc a to teďka vidíme ohledně jeho a Spallettiho, že to náramně funguje a, a, a ten jeho potenciál, to je otázka, ale já si myslím, že mu strašně setla italská série. A, že prostě ten způsob hmm. hry, způsob hry a, a to prostředí mu plně vyhovuje. On se předtím vlastně rozehrál ve Španělsku v Celtic Vigo, pak přestoupil do Neapole, ještě když jí vedl známý bulldog Gennaro Gattuso. No. A vlastně už předtím Luciano z Palety chtěl, když trénoval Inter, stana Lobotku, ale potkali se až v Neapoli. A je zajímavé, že pod Gatuzem Lobotka nehrál. Já to ještě, no. promiň, že vám skáču do řeči, ne? ale já to ještě rozvedu a to tím, že když se tě vybere do Mládežnické akademie uh, Ajax mm. Amsterdam, tak to svědčí o tom, že jsi výborný fotbalista. Výborný mm. fotbalista a máš obrovský předpoklady s obrovským množstvím talentu. A pak když ten krok do toho Norsilendu, kde jsem měl tu čest nějakých týden, 14 dní být s reprezentačními trenéry, tak si myslím, že to je další skvělý krok k, tý, k tomu, abys tu kariéru skvěle rozjel. Protože tohle jsou dva týmy, které prostě dávají mladým obrovský prostor, umě skvěle fotbalově vzdělávat, hmm. zlepšovat a za mě tohle byly jako skvělý e, posloupný kroky k tomu, aby udělal skvělou kariéru. No, já jen doplním, jako má, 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 pravdu David samozřejmě, ale e, je, e, je to, e, by jsem povedat, zará, zaražajúce zaražajúce, já že právě se nepresadil pod gatuzem, protože gatuzem přišel podobný typ, podobný bulldog a byl to fantastický futbalista, jediné, co mi přijde, že asi žádl, že možná Lobotka bude lepší někdy, <that> nevím, nevím, neví! <that> nevím neví, neví, neví si to vysvětlit. Že <that> v viděl sebe? Že v viděl sebe a říkám, ne, ne, počkej, stačí, ale ne, to, že vlastně vidět skoro de facto už odcházel z Neapolu, když hmm. e, kdy tam Bolgatus přišel z palety a v mu úplně novou krv dožil. Je z něj úplně jiný člověk, nový fotbalista, fantasticky je to v Neapolu. Takže, e, ale stejně ještě to porovnání, když ke, se vrátím Markovi a Jemšikovi, e, jednak pozičně, poz, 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 Uh, iný fotbalisti Mar Marek Hamšík dala viac gólů, ale každopádně Marek Hamšík tam působil strašně dlouho, asi 9 sezon a okolik byl a byl to vlastně byl městnou legendou, nesmrtě, uh, žijucou legendou a stáno ještě bude mať co robiť, aby v té popularitě. Já jsem to myslel právě spíš takhle, tou uh, popularitou, ale mm. je jasné, že uh, v tomhle má stáno ještě kus práce ano. před sebou. má jednu sezonu. No. Uh, každopádně... Mm. Když se podíváme na ty proporce tělesné, tak on jednu chvíli také nosil víc kilogramů a ty si říkal, že vlastně zhubnul no, práci, což mu paradoxně pomohlo. No právě, on měl problémy, když přišel do nápolu, byl zraněný dvakrát už mu a s kolenem a jeho nutili, aby měl jídlo, protože on byl předtím taky zavalitější. Mm. Sice byl skvělý, ale, ale měl nějaké těkilečka navěc, zhodil to. Pomohlo mu to, při zranění dostal se do fazony a právě tím se stalo ještě rychlejší na té lopte. Tím, že pár kliček zhodil, tak dnes je prostě de facto nechytatelný. A ten jeho akční rádius s loptou, to je prostě nesmyslnější. On dokáže přenášet to ťažisko s loptou, vidí to, hledá si tu skulinku, strašně mu to prospělo, pomohlo a to nízké ťažisko právě, on je strašně silný na té, na té lopte. Málo k tomu může dokáže zobrat tu loptu. No, to je taková typologie hráče to úplně vidíš, ne, to ten, když přijede na Vánoce domů, tak se musí ano. strašně moc lídat. Ten, ten, ten jenom projde kolem jídla a už ano. přibere, ten se fakt musí hlídat a rozhodně tady souhlasím, mu to svědčí s tím, když prostě má tu dobrou dietu, tu sportovní dietu. Hmm tak si myslím, že, že prostě mu to prospěje. Za mě bude méně zraněný a budeš ano. mít ten věž, vyšší akční rádius, co tady říkal. No, on právě, že jsi to omezil na jednu, jednu pizzu margaritu po zápase. No. V tomhle směru asi přesně opak, Martina. Jo, já jsem potřeboval mý váhu, takže jako já absolutně tak jako měřím asi o půl metru víc. Takže ten ale má... ty, a... ty si hlavně říkal, jestli mohl sníst cokoliv. Jo, to jsem sice mohl, ale měl jsem i tu váhu. Já jsem mýval i třeba 95 kg v Anglii, takže jako já jsem právě potřeboval mít tu váhu, abych se cítil dobře a měl sílu, takže jsem to měl Hmm. Stano Lobotka to je stálý člen základní sestavy. My jsme viděli třeba, co s Neapolí udělá to, když nehraje její klíčový útočník Viktor Osimen. Tak co udělá s Neapolí to, když nehraje právě Stano Lobotka? No, tak viděli jsme třeba, že hrál proti, právě proti AC, doma, když prehali 4-0. A tam právě... Miláno zvolilo skvělou taktiku, že ob ob obetovalo vlastně středovou formaci na Lobotku a po veselí se na dva a tři hráči, nedali mu ten priestor a nepresadil se v tom zápase. Takže, takže, takže dá se vlastně dokážu, dokážu prehrát na polu i s Dále Lobotkom, záleží, jako... jako On to Stefano Pioli i tak nepřímo naznačil, že v tom prvním utkání trochu e, vytáhnul Benasera, aby právě zmenšil pole působnosti Lobotkovi. Tak může být tohle cesta třeba i v odvetě dát Lobotkovi e, co nejméně prostoru. Tak když jim to zafungovalo, tak rozhodně z toho nebudou chtít ustoupit. Hmm. Rozhodně se na něj více zaměří. Je to přirozená věc, ale pak je to taky o tom, aby, aby ten zbytek toho týmu byl schopen to za něj vzít. I třeba v tady těch prostorách, kde on bude zavřený, aby se ty prostory otevřeli jiní hráči. Hmm. Takže to je i o tom, o té šíři toho kádru Neapoli, že jo? Hmm. A o té kvalitě těch hráčů, kteří jsou kolem něj. A myslím si, že ta šíře toho kádru není zase tak úplně taková, jakou by asi i oni sami chtěli v takové té hmm. kvalitě, aby si byl schopen hrát výborně sérii A, což oni hrajou, ale ještě se dostat do těch evropských pohravů výš a výš.